Takže čau lidi, já vás vítám u hry Brawl Buster a teďka jedeme Zombie Survive. Je to rozdělený na 7 verzí hry. První i zatím je kooperativ, to máte Zombie Survival a Boss Battle. Pak zde máte versus, to je Free for all, všichni proti sobě a Zombie in Fine. To je, že se ty zombíci, nebo prostě je jeden tým a ty zombíci se prostě jakoby v tom týmu prostě objeví infekce prostě. Je to takový debilové, ty zombíci takový debilní, no, blbě udělaný, jak bych řekl. A pak tam je tým, to je tým Deathmatch, pak ty dvě už nevím, no. Jinak, pravým střílíte tohle, jsou takový tyhle, to je prostě to, střílíte něco na dálku nebo něco to. Já teďka mám Golfy Slayera, nebo jak se jmenuje. Pak pravým mlátím a pravým levým speciální útok vypalu nějakou super ránu. Takže když do téhle budky vstoupíte, tak to je takový teleport, no. A jinak se budu, jak teďka pustím do hry, no. Tady vykecávám a oni tady zatím chodí. 4, 3, 2, 1. Druhá vlna. Ze 7. To dáme. Tyhle ty jsou úplně hrozný. U vás jdou ty vás svalej na zem, pak třeba na vás skočej. To je nenávidím tyhle ty. Dobrý, že já dávám takový těpky. Stý chameleon, to na mě baví. Tady vidíte, jak můžu dát to kvé, jak si to prohodím, tak to máte. Tak to jsou speciální útoky, které si můžete nazbírat. A pak tady máte třeba tyhle výbuchné sudy, které kolem podpálili. To je dobrý. Občas se to šikne teda. Největší nouzy. Dobrý, všímám. Tak. Teď kdo to sejmu? A mě to do té doby přežijem. I když já dobrý, mám životy. Tohle. Nejlepší způsob. Chci je všechny natáhnout na sebe a pak je jde mít životy malinko. Mě začnou odlítávat. Bohužel. Tak. Cože to určitě dáme. Mě nejvíc baví teda ten Zombie Survival. Klásy všech zombíků to vám tady snad nebudu říkat, protože nevím, prostě mi to přijde takový na dlouho, no. Já vůbec po nich nepálím. To je speciální fond. Tak. A jestli budete s tímto videem spokojený, určitě ho budu nadále. Určitě budu nadále díly z Brawl Buster natáčet. Jestli ne, tak natočím něco nového. Něco. Nevím. Třeba Planet Side. Vidíte teďka úplně všichni najednou odletěli. A jenom když jsou u sebe, to je nejlepší. Hejte na mě. Jinak, to versus, to tady moc teda teďka není, koukejte. Nezabíjej.
Bohužel, nechci ukázat, jak tohle vybouchnu, když se k tomu přiblíží. Ještě někdo chybí, jo, tam. Navíc, takový. Ale to je dobrý v tomhle, že když to vystřelíte, tam se to řídí, ale někdy to letí někam do krčíc. Abych řekl. To nesnáším. To je takový mini bossové. Tak jo. 3, 2, 1. Jsem poslední, ale já vím. Můžete vystérovat. Jak jsem měl nějak, můj max skill zombie bylo 110. Ale to vás určitě nezajímá. Jsem určitě nakoupil nějakou zbavičku. Jo, tyhle policajti tu nesnáším. Víte, co dělají? Dobrý, teď jdem na šestou vlnu. 7 nejtěžší. Jakých tady máme na 30, ne, to je jedna. Shiftem jinak běháte rychlejc. Jinak se můžete těšit na hru Crossfire. Jsem chtěl taky natočit. Ale podle toho, jestli budete chtít. Na to taky natočím takový videjko. Vidíte, přesně tohle dělají. To mě štve. Je. Tohle jsem myslel, že na vás skočí. Tu šťochy nebudu chodit. Zde se jí bojím. Celkem narostl teď těch kilů. 56, ale zase nic mají víc. Já, clear. Dobrý písničku. Už vím. Jak. Tohle Zombieland. Takže se s vámi loučím a mějte se.